vás s malým zpožděním, který teda vznikl díky tomu, že večer je zábava na radnici, takže už jste židle naplánovali tam, tady na to se trošku zapomnělo. Takže s malým zpožděním začneme v pořadí třetí přednášku pana Valeše, která tentokrát má název Rozdělovic a řemesla 2. Takže panu Valešovi předávám slovo. Tak já vás tady vítám a dneska už budeme teda mluvit po těch jednotlivých řemeslnicích. Takže když jsem se probíral vždycky s panem Tarabou tady tou historii Rozdělovic, tak on to vztahoval na určitou hladinu těch 30. až 40. let. A vždycky jsme to brali od Bučice, barák po baráku, ty řemesla se střídali a podobně. Jenomže udělat z toho prostě teda prezentaci bylo poměrně dost jako obtížný, tak jsem to rozdělil tak, že dnešní přednáška nebo beseda, já tomu nerad říkám přednáška, dnešní beseda by měla být prostě o mistrech, kteří pracovali se dřevem. Tak dřevo každý zná, že jo? Dřevo vlastně teda bylo od jak živa nejdostupnější materiál a podle toho, jak ty potřeby lidský prostě byly, tak vznikaly určitý skupiny lidí, kteří dovedli dělat určité věci a tím se vlastně ta řemesla specifikovala. Takže v dřívější době nepamatuju se, že by tady někdy v Rozdělovicích a ani nikde v žádné kronice a ani od toho pana Taraby jsem se nedozvěděl, že by tady byl někdo, kdo by byl takzvaný sekerník. Ale když jsem to o těch sekernících si našel prostě teda, kdo to teda vlastně byl, tak oni stavěli vodníkova, mlýnský stroje, ale oni uměli prakticky teda spravit v tom mlýně veškerý to zařízení, které tam bylo, protože převážně bylo ze dřeva v té starší době. Takže se z nich vytvořili prakticky takoví specialisti a dokonce jsem se dočetl, že uměli prostě dělat jezy, výtahy, stavidla a podobně. Při té příležitosti mě napadlo, že tady sice žádného sekerníka nemáme, ale mnozí z vás možná znali pana Janďórka, který byl tesařem, bydlel na Hasině a ještě já, když jsem stavěl barák, tak tam prostě teda ty práce ved už špatně chodil, měl nějaký problémy s nohou a jenom takovou historku chci říct, že vždycky, když jsme měli svačinu, tak on mi vypravoval, protože on se tady v Rozdělovicích a na Rozdělovicku moc nezdržoval, tak vždycky vypravoval takový ty zážitky a on by mohl mně spadat do ty škatulky těch sekerníků, protože on snad dál všechno. On na konci svého života byl dělal někde u opravy lesu a opravoval staré hájovny a podobně. Tak ten mi právě vypravoval o tom, že když bylo někde porouchané stavidlo nebo něco, co prostě souviselo se dřevem, takže taky to opravoval. A jednu takovou historku chci říct, že my, když jsme ten barák stavěli, tak tu římsku jsme podbíjeli normálně peřejkama a on mi to pomáhal. A měli jsme postavené lešení, jak se dřív stavělo z těch videl. A vždycky, když přišel můj pan táta, který byl zedník, tak vždycky říkal, Vašku, já bych na to lešení nevylez, protože to lešení s tebou jednou spadne. No a on říkal, ještě se mnou teda nespadlo. No a stalo se to, že jsme nahoře dělali, prostě teda jsme podbíjeli, pan Janděvorek spadl dolů, pan Janděvorek slez dolů
A já jsem najednou cítil, jak to lešení prostě teda ustupuje od té zdi, tak jsem se otočil a lešení spadlo na tesařův plot, já jsem skočil náhodou teda na tu zahradu, nic se nestalo. A on se hrozně smál a říkal, řekni dětkovi, že se mnou lešení nespadlo. Ale když jsem slez, tak bylo dole. Tak to je jenom taková historka. No a teď další takovou skupinou jsou tesaři. No tak tesařský řemeslo je starý už z toho důvodu, protože se dělali tenkrát vlastně, ta stavení se dělala ze dřeva a tesař jako řemeslník byl ve středověku poměrně dost vážený řemeslník, protože nikdo nevěděl, kdy ho bude potřebovat. Bylo to tím, že, jak víte, tak každou chvilku prostě teda někde vznikl nějaký oheň a nikdy nezůstalo při tom, aby vyhořela jenom jedna stodola nebo jedna chalupa, ale vždycky to prostě teda bylo víc najednou a ty tesaři byli potřeba, aby to prostě tu stavbu co nejrychleji opravili, aby ty lidi se měli kam nastěhovat. Tak prvním tesařem problém ještě byl, aby se teda to někoho nedotklo, tak jak ty tesaři a ty řemeslníky seřadit. Zvolil jsem teda, jestli jsem se někde nesplet, abecední pořádek. Nemáte tady trochu vody? Máme. Tak první je František Mlejnecký a protože těch Františků Mlejneckých bylo víc, tak František Mlejnecký 1 byl to tesař, který postavil roku 1861 dům, který dneska, děkuju, který dneska už neexistuje, protože to bylo zbouráno kvůli tomu rozšíření pily. Začínal jako tesař a jeho syn postavil potom pilu parní a potom k tomu přistavěli parketárnu. Bohužel fotografií nebo ani na pohledu nikde ta stará pila není. Je to škoda, protože my jsme tam mejvali u křížku pole a mě tam vždycky fascinovalo, jak tam byla postavená ta chladící věž dřevěná a padala tam ta voda, protože vlastně tam byl velký parní stroj a ten vlastně celou tu pilu poháněl. Už tenkrát měli v různých časopisech, měl inzeráty, František Mlejnecký, parketárna, tesařský závod, parní pila, pošta Rozdělovice, tady zase byl inzerát z jiného časopisu. No a pak třetím, posledním Františkem Mlejneckým, který měl s tou pilou co dočinění, byl pan Mlejnecký, na kterého se možná mnozí z vás pamatují. Byl absolventem průmyslovky, bydlel tam zádu v ty vile a vlastně to byl poslední Mlejnecký, který z ty pily odešel. Potom to převzali okresní stavební podnik a teď je to Tados. Tady je stará fotografie práce na stavbě pilnice. Je to vidět, že vlastně všechny ty práce, které se tam odbývají, se dělají ručně. Tady vepředu je nějaký asi stavby vedoucí nebo někdo, kdo tu stavbu řídí.
A tady další fotografie je taky zhruba z těch 30. let, kdy už pila byla v provozu a jsou to zřejmě zaměstnanci, kteří byli tady při manipulaci se dřevem. Kdyby náhodou někdo z vás vlastnil nějakou fotografii nebo pohled, kde by ta stará pila byla, byl bych velice rád. Dřív než přejdu teda k dalším tesařům, tak musím zmínit tady toho kočího. Je to František Veselý, který se narodil roku 1879 a byl vlastně, on byl otcem prvního tesaře Veselýho. Sloužil jako panský kočí u Lobkoviců, no a potom, když se ten majetek prostě prodával rolnickým cukrovarům, pak se to zase přejmenovalo, tak on pořád sloužil, to škoda, že není ta fotografie dost dobře vidět, protože pokud jste někdo znal slečnu Vocelíkovou, slečna Vocelíková je tady ta dáma, jak tam sedí v tom klobouku, tady tu druhou neznám, tak on vozil prostě teda ty pracovníky, kteří potom z toho Lobkovicového panství přešli do těch rolnických akciových podniků. No a jeho syn Josef Veselý, který se narodil v roce 1905, se vyučil tesařem právě u mistra Františka Mejneckého v Zámostí a v roce 1921 zřejmě šel do učení a tady dole je sekírka, kterou rodina Veselých vlastní. Na sekírce byly to JVR, Josef Veselý Rožďalovice, a tady, ono je to špatně vidět, je datum 1921. Když jsme to tak s Markem Veselým počítali, tak je to zhruba teda 16, tomu bylo 16 let, tak se domnívám, že asi to se šel tomu panu Mlejneckému učit, takže to měl sekírku už do učení. No, tady je na stavbě se sekírkou před rameno a ještě teda, pokud budou ty další besedy pokračovat, tak se s ním setkáme jako s vynikajícím hudebníkem, protože všude v těch kapelách, kde vystupoval, tak troubil na heligon, se to jmenuje, myslím, nebo heligon. Taková ta roura velká. Tak. Dalším pokračovatelem byl jeho syn Stanislav Veselý, který se narodil v roce 1928, vyučil se v Koblidlně u mistra Lachmana a protože v tehdejší době existovalo to, že se učil ten učeň u mistra, ale musel navštěvovat nějakou živnostenskou školu, tak potom skládal zkoušky v Hradci Králové, jako tesař pracoval u dráhy, no a později pracoval v JZD v Košiku. Jako jeho otec i on byl zdatným hudebníkem a prožíval zlatá léta orchestru Spolaný Třinec, kde troubil na ozoun. Další je Standa Veselý, jak ho známe,
který se narodil v roce 1950, vyučil se pro okresní stavební podnik Poděbrady v učilišti na Kladně a později pracoval v JZD Třinec. Po roce 89 založili tesařství Veselí a do dneška tato firma existuje. Tady na společné fotografii, která je pořízená u nich v dílně, je Stanislav Veselý a Marek Veselý. To jsou tady ty dva hoši, který znáte. Prostředku je otec jejich. A tady dole pátá generace tesařů Veselých je Marek Veselý a Filip Veselý. Tady nahoře mají právě, se domnívám, tu sekiru, o které jsem mluvil. Dalším řemeslem, který prostě pracovalo se dřevem, byli truhláři. Těch truhlářů v různých knihách a i v kronice je poměrně dost, ale jsou to jména, které mě ani někomu jinému, na kterých jsem se ptal, prostě tak nic jako neříkali, tak je tam, zařadil jsem tam Josefa Beránka, Františka Hazdru, František Knížek, Jaroslav Košťák, Václav Mlejnecký, František Novák, Josef Sadílek a Štěpán Taraba. Truhláři vlastně vznikli tím, že začali dělat nábytek, který si objednávala vrchnost, objednávali si to radní, hospodští a podobně. Začali stavět nábytek, ale později bylo i stavební truhlářství, kteří dělali okna a různé věci pro stavbu. Tady je fotografie jediná, která se podařila prostě teda trošku zrenovovat, a je to v dílně u truhlářského mistra Josefa Beránka, a tu fotografii jsem tam zařadil protože řada těch, o kterých, kteří byli tam jmenovaní v tom okně předtím, se u tohoto mistra vyučili. Bohužel, jestli prostě teda jsem nějak na to opomněl, nebo když jsme měli diskuze s panem Tarabou, nikdy on se ani nezmínil o tom, kde měl Josef Beránek dílnu. Ale musel to být Rožďalová, protože se tam hodně, a v těch knihách živnostenských je psáno vždycky. Paní Hačarová to ví. No, u Tarabu. Pan Tarabovi se nastěhovali k Beránkům, ten pan Beránek byl starší, že jo, ten dům mu patřil. No. A myslím, že bydlel teda asi dole, že jo, a nahoře. Bylo tam schodiště, byly to 2 podlaží. A u pana Beránka teda bydleli Tarabovi, to vím od táty. Neboli kdo by to byl jiný? No já jsem teda, ještě teda, až dojdeme o kousek dál, tak dalším truhlářem, prosím. Tak, Taraba koupil Beránkovo truhlářství. Tam byl. No tak to asi se vidí, protože Beránkova byla moje teta a můj táta se tam taky učil. Ano, ta fotografie z té dílny je taky od tebe. A jenomže teda, ale to byl přízemní barák. Ano. Přízemní, no. No. Dobře. No tak a stroje měl ty garáži. Ty stroje měl si garáži, jak je lesní správa, víš teď? No. No, tak už díky, a tam to stačilo na stroje, tam je měli. Jo.
No tak jsem rád teda, že jste mě to upřesnili, já to tam teda přidám. A teď, aby jsme se teda dostali tady k tomu Františku Hazdrovi. Existuje taková kniha, kde jsou prostě ty jednotliví řemeslníci zapsaní, a to ne teda jenom truhláři, ale jsou tam i prostě všechny možný řemesla. Tak tady je výpis z té knihy. František Hazdra byl původně truhlářem, vyučil se truhlářem, ale potom prostě teda si zařídil pohřební ústav a tady na ty firmě nahoře má teda, že sklad rakví a veškeré potřeby pro pohřby, a tady na té pravé straně je, jako má sklad nábytku. Jestli potom o tom panu Hazdrovi a o jeho synovi, který byl tady učitelem, budeme mluvit, až bude ta beseda o známí a neznámí rodáci, tak tam jsem teda o tom panu Hazdrovi zmíním ještě jednou, protože zřejmě ten pohřební ústav, který tady v Rožalovicích byl potřeba, protože dřív to nebylo jako je to teď. Dřív se prostě převážně pohřbívalo do hrobu, jo? A takže všechny ty potřeby, ty svícny, měl tady pan Hazdra, který potom už asi jako truhlář neexistoval. Tady je truhlářství Jaroslava Košťáka, který byl zakladatelem vlastně tady toho truhlářství Košťákova. A tady na pravé straně je, já tam teda dost špatně vidím, a protože je tady světlo, tak, ale je to zápis ze dne, přesně nevím. Tak. A tam je napsáno, protože každý, kdo se vyučil, měl výuční list, co by pomocník v tom řemesle. Ale potom musel požádat právě to představenstvo toho, to už nebyl cech, ale bylo to společenstvo, musel požádat, aby složil tovaryšskou zkoušku. Tak tady to je zápis o tom, že Jaroslav Košťák skutečně tu tovaryšskou zkoušku vykonal. Tady v tom zápise je psáno, kolik za to, tady kdo byl pověřený z mistrů na dohlídnutí toho mistrovského kusu, a u některých profesí tam ještě taky chodil zástupce dělníků. Ti všichni za ušlou mzdu, protože to zřejmě trvalo celý den. Dokonce si myslím, že, nevím, jestli je to tady, že tady je napsáno, že pan ten dělá šatník, ano, tak šatník prostě teda tohle udělá někdo za hodinu, že jo? A ti, kteří tam byli jako členové té komise, dostávali za to od toho společenstva peníze. A tady je napsáno, že všichni zúčastnění dostali dohromady 16 korun. Za ušlou mzdu. Tak a... No, tady je inzerát pana Jaroslava Košťáka, že jo, strojní truhlářství, Husova 176, to znamená, že teď ještě tam pořád ta firma je to vlastně na tom domě pod kostelem. Tady je tovaryšský list pana Jaroslava Košťáka a tady právě je dole to razítko společenstvo různých živností v Rožďalovicích, který mělo právo
ten tovarišský list, když složil tu zkoušku, tak mu ji teda udělí. No, tady jsou potom podepsaní ti, kdož byli do té komise jmenovaní. No, tady je z dokumentace, když pan Košťák si objednával stroje, tak vidíte, že tenkrát to fungovalo tak, že žádný velký dotace nebo žádný dotace nebyly, napsal to na korespondenční listy, napsal tam žádost o to, jestli by mu nemohli poslat nějaký prospekt. A tady dole, tady na levé straně je už objednávka, myslím, že to je na pásovou pilu. No ale potom přišel rok 50. leta a taky v těch jeho lejstrech je nezrovna moc dobrá zpráva, a sice je to protokol, kdy mu bylo 27. června v roce 1959 v truhlářské provozovně pana Košťáka zablombovaný stroje, aby nemohl prostě to svoje řemeslo provozovat. Je tam nějaká odvolávka na nějakou okresní prostě teda vyhlášku, a to tady, tady je prostě teda, kdo se toho jako zúčastnil, tady jsou podpisy a nezbylo tomu řemeslníkovi nic jiného, než vzít to prostě teda na vědomí a pověsit to, co se do té doby naučil a to, co měl rád, na hřebík. No a tady prostě ta linie těch Košťáků se táhne. Je to samý Josef Košťák. Zakladatelem firmy byl Jaroslav Košťák, ale pak je tam Josef Košťák syn, Josef Košťák vnuk a Josef Košťák pravnuk, pokračovatele truhlářského řemesla, takže je naděje, že truhlářství Košťák bude prosperovat dál. Dalším truhlářem je pan Václav Mlejnecký. Jistě všichni víte, kde to truhlářství prostě bylo. Je to v Tyršově ulici naproti Sokolskému hřišti. A taky pan Mlejnecký měl inzerát stavby a nábytek strojní truhlářství Tyršova 303. Tady na fotografii je s manželkou a s dcerou ve své typické zástěře truhlářské u dílny. Tady je ten výuční list, kterým se prokazoval jako pomocník v truhlářském řemesle. Tady je zápis zase z té knihy. Sepsaný 20. listopadu 1911 a tady se přihlásil k tovarišské zkoušce. Vyučenci se tenkrát asi psalo teda s někým jíst. No, nevím, jestli to prostě teda je to, ale v té knize, kde ty zápisy jsou, ty vyučenci tvrdí nejsou. No a takže zrovna pan Mlejnecký byl vyučenec u toho pana Beránka a tady požádal prostě teda o ten tovarišský list a pokud těch žadatelů bylo víc, anebo mohli být i z různých řemesel, tak ten zápis byl delší, takže tady pokračuje ještě na další stránce. Tady zase je
tady je zase ta odměna, tady je napsáno, kdo jak uspěl, tady je ta odměna a tady jsou podepsaní ty, kteří se tam zúčastnili jako členové komise. No a tady je tovarišský list, který na základě ty tovarišské zkoušky pan Mlejnecký dostal a už ho to opravňovalo prostě dělat tovarišem a mohl si založit vlastní firmu. Tady je podepsaný Josef Beránek a tady, tohle nevím, kdo na tom podpisu. Nevím. Tady ještě teda je taková věc, že ty rozliční řemesla nebyly jenom pro rožďalovské řemeslníky, ale byly i pro přilehlé obce, například až v Seleticích, Košíků, Doubravnech, Žitovlicích, ale i na druhé straně Líbání, Podpidlno. Záleželo na tom, které město mělo nebo mohlo vystavit ten tovarišský list, museli mít tolik mistrů, aby splnili ten limit, kolik jich mělo v té komisi být. A Rožďalovice teda na tom nebyly nijak špatně, protože tady byla řada řemesel zastoupený a někdy těch řemeslníků stejného řemesla tady bylo poměrně dost. No a tady je prostě teda, když potom pan Mlejnecký přestal řemeslovat, tak řemesloval pod komunále. A tady ho máte s Mirkem Padrhoncem a s Mirkem Kavkou, když měli v komunále nějaký sezení. Dalším řemeslníkem, truhlářem byl pan František Novák, který původně pocházel z Hasiny a pan Chorovský, který byl vlastně otcem jeho manželky, spolu prostě koupili dům, který dneska patří, komu to patří? Jo, Mileně Sedláčkovi. Patří Mileně Sedláčkovi, tak tam prostě teda on měl vzadu ve dvoře dílnu. Tady je zase zápis, kdy žádal o ten tovarišský list. A tady ta fotografie, kterou mi právě jeho dcery věnovali, tak to je, u té fotografie zezadu bylo napsáno první fůra do vlastní dílny, tak to veze odněkať z Pilí. Já bych řekl z Bučice. Vypadá to. Co? Já bych řekl z Bučice. Je to možný, no. No tak to on byl vlastníkem, taky měl jahu, jo, tak tady je, ano. No a tady je, zúčastnil se taky opravy kostela. Tady je, nevím teda s kým, protože ta fotografie je dost světlá, takže na ty obličeje není moc vidět, ale jeden z nich je pan Novák a druhý, nevím, kdo je, a tady na té pravé straně je se svým zřejmě vnukem, ano, se Sedláčkem, je někde na tom lešení, protože vlastně opravoval i ty dřevěné žaluzie, za kterými jsou ty zvony v těch věžích. No a tady je ten dům, vlastně, kde on tu dílnu měl. Jestli je to ta firma, která tam je na tom domě, jestli je to firma jeho, nebo to prostě
nevím a nepodařilo se zjistit. Dělal ještě všechny okna do galerie mladých. To je jeho práce. Jedna z posledních, o který vím. No a tady právě je Štěpán Taraba, takže tady ten dům, kde je firma truhlářství Štěpán Taraba, tam je ještě taky, on tam někde musel mít sklad rakví, protože na ty firmě to je napsaný, sklad rakví, tak dřív se asi ty rakve dělali nějak na sklad. Tak to je teda, jak jsme si tady před chvílí řekli, dům, tady ten na té pravé straně, je dům teda toho pana Beránka. Tam byly dvě výkladní skříně a vchod. A pamatuju jednu dobu, že tam byla v jedné výkladní skříni takhle malá rakvička. To pamatuju jako dítě. No, takže... Byl tam obchod, nebo jako obchod, ale chodilo se dvorem. A to pak, co už asi pamatujeme, už tak to bylo za zdělení. No, chodilo se dvorem. To, že se tam chodilo dvorem, to se pamatuju na to, než se ten barák představil, než ho koupili teda Lesy. No, a ty ho prostě zbourali a přestavěli. No škoda je, že vlastně teda jenom na těch fotografiích a na těch pohledech jsou takhle části třeba těch domů, které si tady dneska jako vypravujeme. Další profesí, která zpracovávala dřevo, byli bednáři. Ale nebyli to od jak živa bednáři, byli rozděleni na bečváře a bednáře. Jestli se pamatujete, tak myslím v té první besedě jsme mluvili o bečvárně, kterou potom koupil, nebo kde bydlel potom pan Kunstýř, tak to byla vlastně bečvárna, protože se tam ty sudy dělaly. A tady je vlastně psáno, že bednář původně byl řemeslník, který vyráběl dřevěné nádoby z měkkého dřeva, a to vany, škopky, bečky a dřív, protože tady bylo hodně lidí, kteří hospodařili, tak víte, že byly putínky, byly dojačky, než se začali dělat plechový, to se dělalo všechno ze dřeva, tak to prakticky dělal ten bednář a ten bečvář prostě dělal sudy a kádě z dubového a bukového dřeva. Potom teda ty řemesla splynuly a dál se jim říkalo bednáři. Tak z těch bednářů tady máme napsaný Václava Ferdu, Františka Nešměru a Václava Rojmana. Tady nalevo je takový obraz, ještě za mě ve škole, bývali na takovým tvrdým papíře, neměli jsme to takhle zarámovaný, nahoře a dole byla laťka a tam byly prostě jednotlivý řemesla, takže my už jsme na ty základní škole věděli, že když se někdo bude učit bednáře, tak bude to vypadat tak, jak je to na tom obrázku. Kolem dokola jsou ty nástroje, které ten bednář tenkrát používal, dneska je to všechno jinak, ale oni ani ty obrazy už dneska nejsou. Tohle to se podařilo prostě jenom nalíst na internetu. Tak. Prvním je František Nešměra, který se narodil 1846, byl zakladatelem firmy v roce 1875. Byl to Fandy Nešměrovýho, kdo? Fando? Pradědeček. Dědeček Fandy Nešměrovýho je tady ten pán, je tam na levé straně v Sokolském kroji, protože v tehdejší době většina těch živnostníků, obchodníků a
těch obyvatel Rozdělovic prostě teda tomu Sokolu fandila a byla určitá stavovská jako povinnost a čest v té organizaci prostě být, tak tady on je v Sokolském kroji na Domovence, má psáno Rozdělovice a byl vlastně pokračovatelem toho řemesla. Narodil se v roce 1876. Tady je zápis, kterým žádal jeho syn, Fandův otec, o tovaryšskou zkoušku. On se učil, materie se vybíjí. Ne, ona totiž to je... Ne, ono to je totiž od jinýho toho. Já bych dal přestávku, malou, přehodíme tady to napájení a budeme pokračovat dál, jo. Tak dobře, tak minuta přestávka. Teď dáme 10 minut. Tam je na kartu tovaryšský listě. Tak tady je zápis, který žádal František Knežněra o tu tovaryšskou zkoušku. Vyučil se u svého otce a pochopitelně jezdil do živnostenské školy, kde prostě teda se probírala ta teorie řemeslná a spolu s ním žádal o zkoušku ještě někdo od toho Václava Ferdy. Takže to udělali tak, že si to prohodili. František Knežněra skládal tu zkoušku v dílně pana Ferdy a obráceně. Zase u toho byly prostě ta komise, která potom ohodnotila ten tovaryšský kus a pořídila ten zápis. Tady jsou všichni podepsaní, včetně toho, že tam je napsáno, že obdrželi dohromady 32 korun. No a jsme u posledního bednáře, Františka Knežněry, který se narodil v roce 1914 a tady vpravo je, já se nepamatuju, a mohl by nám to objasnit tady syn Fanda, jestli tady ta, protože to se vypalovalo do toho dřeva, bednářství Františka Knežněry Rozdělovice, jestli se to vypalovalo taky na sudy, ale já vím, že se to vypalovalo na voznice. Na voznice, ano. Ano, na voznice, protože vím, že na jednom inzerátu bylo napsáno prvotřídní modřínové voznice, bednářství František Knežněra Rozdělovice. Tak to je prostě teda ten cejch, který ty voznice měly a ještě tam bylo napsáno
dodáváme s nějakým automatickým postřikovačem nebo něco takového. To byl prostě speciální kohout, kterým se to prostě vypovědělo. Tak. No a tady protože na dopis, to je dopisní papír Františka Nešměry, je napsáno, že to je obchod se sudovinou, sudikádě a tak dále. Takže tady vidíte na zahradě proti ty letní dílně byla skládka sudoviny na všechny různé druhy sudů, kádí a veškerého tovaru, který ten bednář dělal. Ta sudovina pochopitelně jako každý dřevo muselo určitou dobu zrát, že jo, tak se to prostě teda takhle rovnalo. Vím, že buď jsem se někdo mi to říkal, nebo jsem se to dočetl, že prostě převážná část toho dřeva byla ze seleckých lesů a tu sudovinu, ty přířezy byly dělané na selecký pior u pana Otomanského. Sídlo firmy bylo v nynější Revoluční ulici, tak se můžete podívat na barák, který už dneska neexistuje. Je to fotografie, která je pořízená v době války, protože i ta firma, i tady na Kavkovém domě, ten název, ty ulice jsou dvojjazyční. No, tady je právě ta dílna na dvoře, kde se vyráběly ty velké sudy. Tady po té pravé straně jsou ty přířezy, které tam byly vyfotografované z té strany jako od ty dílny. Další dílnu měl pan Nešměra, tady chodilo se tam ze dvora anebo z průjezdu a tam se dělaly takový menší soudky, jo, a menší prostě teda sudovina se tam zřejmě připravovala a podobně. Jedný ze zákazníků velice vážených bylo zámecké vinařství Mělník. Zámecké vinařství Mělník objednávalo hotové sudy pana Nešměry, ale objednávalo i sudovinu na spravování sudů. A tady je jejich obálka a jejich papír. Tady vidíte ještě Ludmilu, jo, protože to byl vlastně jejich výrobek. Tak to je z korespondence. Jinak v korespondenci je i, že jednou za čas pan Nešměra koupil za režijní cenu pár lahví ty Ludmily, že jo, kterou mu zase oni rádi prostě teda přenechali. Zajímavé je, že myslím, že to je tady v tom dopise, ale nevím to přesně, že oni psali, že jim nabízí někdo tu sudovinu za tolik, ale jestli jim pan Nešměra tak za tolik taky prodá, tak ji prostě od něj vemou. To byla zřejmě taková taktika, prostě jak prostě teda toho dodavatele trošku stlačit s tou cenou dolů. No a tady už jsou výrobky firmy Nešměra. No tak stavěli se tam tak velký sudy, že k jejich výrobě se museli postavit lešení. Tady na té fotografii já poznávám tady pana Nešměru jako seniora. Tady je Nešměra František junior a nikoho jiného já tady neznám. Ale když jsem mluvil s Fandou, tak Fanda říkal, že na některých fotografiích je ještě pan... Byl ještě dál pan Kaníka z Prodašic. Je to děda paní Krausový, která dělala v zámku. Tak to nám ještě tam projde.
No a tady je prostě teda sud, který si objednali, to je, na tom autě je firma, je tam, ono, že je tady světlo, tak jinak ty fotky jsou docela dost ostrý, ale tak je to špatně vidět. No to je jedno, je to prostě teda, myslím, malý Rohozec nebo kdo pivovar, takže si tam prostě teda přijeli oni z pivovaru se svým vlastním povozem a tady pořídili fotografii, takže starý pan Nešněra senior, to je tady ten pán a pan Nešněra junior je, se domnívám, tenhle ten. A ten pan Kaňka, to je třetí zprava. Kdo? Třetí zprava, pan Kaňka. Pan Kaňka je zprava třetí. Ano. To je tenhle? Ano. Aha. Jak by to teď? Pak tam ještě bude zřetelník, když se bude pokračovat s tím. Tak. No a tady prostě teda část sortimentu, takže vidíte, že firma dělala od velkých sudů až po ty malé soudky, a protože já jsem bydlel v té Revoluční ulici, tak jsem viděl, jezdilo tam prostě teda auto Smíchovské pivovary a tenkrát ještě žádný hliníkový sudy nebyly, takže se pivo vozilo v takových malých soudcích, takže vždycky, když ho tam jeli od Nešněru, tak prostě měli naložený 2 vrstvy, měli na to takový speciální ještě trubkovou nástavbu, 2 vrstvy sudů nad sebou. No a někdy se ty velké sudy dávali teda, posílali taky dráhou, takže tady je nakládání velkých sudů na vagony a tady na ty fotografii já znám pana Vendu Horáka, který byl posledním vyučencem pana Nešněry, byl to seleďák a vzal si Růžu Šmelhausovou, jestli vás to zajímá. Tak, no a to byl takový veselý hoch. No, takže tady tenkrát někdo to nafotografoval celý, jak se tam prostě s tím sudem, jako, jak tam ten sud dávali, tady je majitel firmy, tady za ním právě je ten Horák. No, takže ty sudy takhle tam ty sudy nakulili. No a tady je prostě závěrečná fotografie. A na ty závěrečné fotografii, kromě Horáka, který je na tom sudu nahoře, je tady František Nešněra, majitel firmy. Tady vedle neznám nikoho, ale tady ten pán je pan Jiroušek, je to otec, nebo je to děda Pepíka Jirouškovýho, který byl výpravčím nákladních zásilek. Jak je tady teď ta dřevěná bouda, jak se tam dávali jeden čas taky kola, tak tam měl kancelář, tam seděl a veškerý nákladní zásilky vypravoval on. To ještě taky fungovala pošta, takže se vozila na nádraží, že jo, a na nádraží se prostě překládala do vlaku. Tak, dalším tesařem nebo mednářem, o kterém byla řeč, byl Václav Ferda. A Václav Ferda si postavil továrnu na sudy v místech, kde je dnešní Savas. A on v roce 1932 prodal tu svoji vednárnu podniku Báňská autní společnost. A určitě se mnozí z vás pamatují, když se tam začali dělat ty dřevoláknité desky, takzvané lignosky. Ano, ano. Vedle Václav Ferda postavil tu vilu, co tam jako stojí. A nad tím balkónem je zazděný skleněný sud. A jak měl tu značku
na těch sudech, tak on měl jenom Ferda, sudy Evropa. Ano. Protože tvrdil, že jeho značka je tak proslulá, že nic víc tam nemusí téct. Ano, to je pravda. Tak, dalším řemeslem, který zpracovávalo dřevo, jsou koláři. Koláři bylo řemeslo, které prakticky dneska už zaniklo, protože hlavně stavěli a opravovali zemědělské povozy, žebřiňáky, normálně ty pargány, nebo jak se jim říkalo. A kromě toho dělali i ostatní dřevěné nářadí, velký pohrabáče, protože František Mytlačevský byl můj děda, tak se pamatuju, vždycky, když dělal celou sadu kolíčků na pohrabáče. To ještě nebyly takový ty pohrabáče, že tam dneska ten člověk nebo ten hospodář sedí a jenom se vozí prostě. To byly pohrabáče a většinou to pohrabovali prostě teda, protože se postavili panáky, že jo? A okolo panáku se to muselo pohrabat a ještě to, co se nahrabalo, tak se do toho panáku postavilo. No a ještě tady u těch kolářů musím říct to, že do toho jejich společenstva patřili, to bylo společenstvo kolářů a karosářů. A jestli se pamatujete, tak tady pan Drbohlav si postavil auto vlastní. Ano. A tu kostru, než to teda potáhli tím plechem, mu dělal pan, kterýho jsme měli tam? Pan Polcar. Pan Polcar mu tu kostru prostě teda dělal, všecko to, takže a opravdu teda to byl takový docela mistrovský kus. Já se na to pamatuju, když tam dávali ten motor, tak to ještě nebylo poplechovaný, jezdil tady s tím po Žalovicích, tak vlastně to bylo všecko ze dřeva, ta kostra, že on tam měl jenom sedačku a pak to prostě oplechoval. No a tady František Mytlačovský jako mistr teda, myslím, že to fotografie je z doby, kdy už toho moc nenamistroval. A tady je ten zápis, že byl kolářem z té knihy těch různých řemesel. Tady je stará dílna, respektive přístavek ke staré dílně. Dílna byla tady, jak byly ty dvoje otevřené okna. A vlastně dílna pro dávání dohromady těch velkých vozů a toho byla pod širým nebem, protože se pamatuju, ještě jako malý kluk, že vždycky děda říkal, hlavně, aby nám nepršelo do dílny, potřebujeme dodělat něco, co prostě dělali venku. Potom, nevím teda v kterém roce, tady přistavěl tady ten kus toho baráku a přistavěl ho hlavně proto, protože tam byla přistavěna udírna, ale hlavně tam taky bylo zařízení, které umělo napařit dřevo a tady je kůlna a jestli vidíte, tady je kousek vrat a ty vrata, když se otevřely, tak na celou šířku ty kůlny byla ta ohýbačka. A ta ohýbačka, to dřevo se napařilo, vložilo se tam, obsluhovali to 3 lidi, byly tam 3 kliky a na prostředku byl model, jak tomu říkali, že jo, to byl vlastně poloměr, kolem kterého se to dřevo ohýbalo a ty 2 po straně vlastně zvedali takový kleště, který to uzavřeli. A tadyhle
mám ten dojem, můj tady nebo tady, byly to takové plechy, a když se to podařilo, někdy se stalo, že to dřevo bylo špatně prostě teda napařený a prasklo, a když se to podařilo, tak potom bylo to v takový plechový jako formě, dal se tam takový příčník, zajistilo se to 2 kolíčkama. Zajistilo se takovýma 2 kolíčkama, ty ramena se spustily dolů a ten se sundal. Tak v té formě to zůstalo, nevím jak dlouho, prostě a ten oblouk se prostě za určitou dobu se potom sundala ta plechová nádoba a vlastně to byly ty oblouky, z kterých se potom řezaly tady na ty kolaty, nevím, jak se to přesně jmenovalo. No tak tady je ještě ta kůlna, když byla, on ji potom představil, děda, tady je ta kůlna, když měla motor jeden jediný a šlo to přes transmise, bylo to samý plochý řemen. Vím, že tam chodíval pan Žďánský, který byl řemenářem, dělal tady v cukrovaru, tak vždycky přišel a sešněroval tam dědovi nový řemen, nebo mu opravil ten, který mu prask. No a tady je prostě teda finální výrobek, takový poměrně dost složitý, který vlastně kromě toho kování dělal celý kolář. No a těch zemědělců tady v Rozdělovicích a v okolí bylo dost, a takže práce on tady měl teda taky dost. Ještě jsem se chtěl zmínit o tom, že ty špice, které jsou v těch kolech, tak mají tady dole, u toho, jak se dávají do ty hlavy, mají takovou plosku a na to se rycím dlátem vyrývala značka, a to děda vždycky říkal, že když se někdo, kdo se vyznal, podíval na ten vůz, tak podle toho poznal, který ten mistr ho vyrobil. No, můj děda není rozdělovák, nebo nebyl rozdělovák, narodil se ve Smrkovicích, přišel pěšky do Rozdělovic, protože se chtěl učit kolářem a měl reference, že dobrým kolářem v Zámostí je Jan Vinecký, tak u Jana Vineckého se vyučil. Tady je jeho zápis z té knihy různých řemesel. A tady tu fotografii jsem tam dal protože tady vidíte žebříňáky a to měl taky tu dílnu pod čirým nebem a tady v tom baráku bydlel. Je to zkreslující z toho důvodu, protože dnešní most stojí vlastně tady v těchto místech. Tady je ještě postavený proti vjezdu do dvora. Pak dalším řemeslem, který tady bylo a pracoval se dřevem, byl František Burget. František Burget, já se na něj pamatuju velice jako málo. On byl prostě takovej, já jsem se ho docela bál, abych vám řekl pravdu, protože bylo to ve válce a on měl takovej kukuč. A ten se zabýval soutužením dřeva. Kromě toho, že dělal různé druhy dřevěných výrobků, který potom prodával pro nějakou jinou výrobu, nevím, co je tohleto, třeba nějaký držadla nebo něco takového, tak dělal i dřevěný nádoby. Možná razítko, no. Je to takový teda dlouhý raz, no, možný to je.
A pamatuju se, že ty nádoby dělal prostě teda a prodával je ze surového dřeva. A já už se nepamatuju, ale myslím, že pan Knižourek byl ten, který na ně maloval takový ty moravský ornamenty. Jenomže potom pan Furget prostě teda z Rozdělovy zmizel, ani nevím jak, a bydlel a dílnu měl v tom baráku, kde bydlí dneska paní Ano, paní Kořínková. A ta dílna byla takhle v tom, takhle jak je před, že jo? Tam, co Naďa bydlí. Ano. No já to teda nevím, kde bydlí paní Kořínková, nevím Co teda, bydlel ve starých baráku nebydlí, bydlí tam, co je byla Tam vzadu, tak tam byla ta dílna. barák je takhle a vzadu byla dřevosoustružnická dílna. Ano. Naši, když to kupovali od nějakých kulhánkových, tak v té dílně už byly jenom jakoby hrazdy, kde byly ty stroje, už tam stroje nebyly nic, jenom tam byly takové hrazdy. No, oni to zřejmě taky to bylo jako všechno poháněné nějak přes ty řemenice. Já jsem, teda nevím, v dílně jsem nikdy nebyl. No a dalším prostě teda řemeslníkem byl mistr Motejl, je tady paní Silováková. Váš praděda to byl. Praděda. A jak se jmenoval křestní jménem? Josef. Tak doplním. Co? No tam prostě teda jako napsáno, že Motejl dělal ty pumpy, ale není tam to, takže Josef. A píšem tam Josef, on se stejně nemůže už bránit. Tak. No a ten prostě teda dělal dřevěný... No, nenápad. Tam to je, že byl mistr Tesař. Jo. Děda byl... Ne, my jsme tam byli. Takže až to, tak to bych pak, že ne. Ale vím, že jsme měli doma takovou strašně velkou ceduli, že byl mistr Poupařský. On to byl děda. No a vy jste tu ceduli zahodili. Tak to právě. To bychom dneska za takovou ceduli dali. No tak, já měl prostě dřevěný pumpy a dřevěný lumpáry. Ty lumpáry, to vím, že teda někde spíš to bývalo takhle u takových veřejných studní kolikrát, ale ty dřevěné pumpy, tady je potřeba říct to, že ty pumpaři uměli, nebo pan Motejl teda uměl udělat i píst ze dřeva. A ten přepouštěcí mechanismus se vlastně teda dál pomocí kůží. Takže tam vlastně tím, že oni tam uměli dát ty záklopky, že při tom zdvihu nahoru a dolů prostě teda se ta voda napírala, tím se pumpovalo. Tak tady je takový ilustrační foto. No a v roce 30 zřídili bratři Mrázkové na konci Tyršovy ulice, a to je vlastně tam, co je dneska bydlej u Humstýřů, zřídili továrnu na slavněné a rákosové obaly. V roce 34 ta továrna vyhořela a novou postavili tady nahoře. Teď je to součást firmy Tados a jak je tady napsáno, že továrna byla postavena v prostoru za vilou, tak ta vila, kterou dneska má pan doktor Žoha, byla Mrázková, takzvaná Mrázková vila. Tu oni postavili. Můžu k tomu? Můžete. V kronice je napsáno, že vlastně to vyhoření ty dílny, já jsem si teda myslela, že to bylo tam, co jsou ty dva baráky Zelkone, co bydlejí Škodovi, nebo u Baníru, ne? Jo, u Baníru, že byla ta dílna a v kronice je napsané, že to byl jako pojistný podvod. On vlastně ten požár nějakým způsobem, někdo mu to tam podpálil a on byl v Bratislavě, nebo prostě v Brně, někde byl pryč
A za ty peníze, protože to měl velmi vysoce pojištěný, postavil vlastně v době hospodářské krize, když se to tak jmenuje, tak nový luxusní sídlo. A ta první hrobka na Žbitově byla Mrázkova, teď je Knížkova. To prodala pak obec, protože vlastně celá vila a celá rodina Mrázkova dopadla špatně. Syn se zastřelil, utopil. Tak říkejte. Ten druhý, náhodou ho zastřelil jeho kamarád. Tak takhle to bylo, manželka spáchala sebevraždu, odsaď odešel a pak ho sebrali za to, že pachtoval s Němcema. Něco takového. Takže všecko prostě, že jo. Takže všechno špatně. Ano. Tady na té fotografii teda jsou dvě osoby, který si myslím, že jsem teda poznal, tak jedno je Tonička Kufrová. I podle toho postoje bych řekl, že to je prostě teda ona. A druhá je paní Filiačová, tady, která je to vlastně... Tady je rodina Filiačová, ale oni to neznají. To jsou příběhy. To byla kdo tady je z Filiačové? Mladý. Tak to byla vaše babička? Právě. Jako manžela. No? Manžela pro babičku. No. Tak tohleto jsem tam dal, ty bratři Mrázkové jsem tam dal, protože si myslím od Rákosu ke Dřemu není daleko. A tím bych teda vám chtěl poděkovat za účast a rozloučit se s vámi a pokračování příště za měsíc by to mělo být o dalších řemeslech. Ale problém je v tom, že se nemůžeme absolutně vejít do toho času těch fotografií. My vydržíme. Chci říct, že když teď prostě třeba přijdou na řadu ty řemesla, kteří pracovali s kovem, pak je tady řada obchodníků, pak je tady prostě teda, to jsou tady i jiný řemesla a profese, kde se to nemůže dojet. Ale tě příští rok. Tak jo. Takže moc děkuju.